Naším dnešním hostem je pan magistr Jan Kremer, který je medievista a herní historik. A dnes nám poví něco o tom, jak lze reprezentovat minulost v počítačových nebo historii v počítačových hrách a jak je možné takové médium využít ve vzdělávání. Takže já tímto moc vítám pana magistra mezi námi i osobně a předávám slovo. Já děkuju za pozvání, že tady můžu dneska s vámi být. Samozřejmě jako ješita jsem byl velmi potěšen, že se můžu účastnit bloku expertů. I když musím říct, že u nás doma jsem to dětem vysvětloval, že už jsem expert a měl by mě poslouchat, ale vůbec to nemělo žádný efekt, takže to ještě možná po dnešku se to změní, až teda budu mít to vystoupení za sebou. Já jsem tedy vystudovaný historik a archivář z Filozofické fakulty v Praze a teďka jsem doktorandem na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy na oboru Public History. Pracuji také na Filozofickém ústavu Akademie věd České republiky v Centru medievistických studií, protože jsem vlastně původně medievista, takže historik zabývající se středověkem. A díky laskavé podpoře CEFRES, Francouzského ústavu pro výzkum ve společenských vědách, teďka se můžu vlastně více ještě věnovat tomu svému doktorandskému tématu, čímž je historie v digitálních hrách. Tady už vlastně přede mnou bylo v bloku expertů pár vystupujících, kteří mluvili o hrách. Určitě doporučím potom z YouTube archivu se podívat na přednášku historie her v 80. letech v Československu od Jaroslava Švelcha nebo o edukačních hrách od Víta Schisslera, protože určitě to zasadí i tuto přednášku do nějakého kontextu. A já budu mluvit o digitálních hrách, ale budu hlavně mluvit o populární historii, což je důležitý pojem, protože je to něco, co celou tu vlastně množinu zastřešuje a nemusí se jednat jenom o digitální hry, může se jednat o komiksy, může se jednat o literaturu nebo historické filmy. Pro začátek, abyste věděli, co vás čeká, tak jedná se o pět takových kapitol, kde na začátku se budu věnovat vlastně té nejširší části, kterou jsem nazval populární historie, už jsem teďka i definoval vlastně, o co se jedná. Jerome de Groot před několika lety napsal, že nové mediální formy historie, jako dějinné rekonstrukce, televizní pořady nebo digitální hry, rozšířují přístup k historickému porozumění a proto je zvláštní, že pedagogika, epistemologie a metodologie těchto aktivit dosud nebyly zkoumány. Zkrátka, že se odborníci vlastně těmhle projevům laické historie ve veřejném prostoru nevěnují. Tady třeba upozornit, a to jistě víte, že historie stejně jako ostatní humanitní vědy a historie zvlášť, která se považovala za faktografickou vědu od 60. let, prošla postmoderní debatou, kde již nikdo dneska netvrdí, že vlastně historická věda odhaluje minulost a říká nám, jak to v minulosti opravdu bylo. Už můžeme spokojeně říct, že mezi minulostí a historickou vědou jsou různé prameny. Tady v tomto případě mám nějakou středověký text, text nějakého moderního ministerstva nebo třeba vykopávky. A tady tyhle ty prameny jsou vlastně různě vykládány historiky, takže záleží na schopnostech těch historiků, záleží, kolik těch pramenů je, jakého typu jsou, jestli je jich dostatek. A samozřejmě, že ta historie, aby dávala smysl, se vypráví v příbězích, v nějakých narrativech, takže když my potom vlastně se snažíme nacpat ty prameny do nějakého narrativu, tak samozřejmě tím některé vyřazujeme, některé reinterpretujeme, to znamená, že vlastně každá generace má nějakou novou verzi historie a liší se i mezi jednotlivými historiky. Přitom je zajímavé, že jak vlastně tahle jakoby autoritativní role té odborné faktografické historie klesá, tak roste zájem, jak de Groot napsal, o právě populární historii. Dochází k jisté demokratizaci vlastně přístupu k tomu historickému vědění přes ty populární historické kulturní artefakty, které už jsem jmenoval. Já bych
na začátku demonstroval vlastně, jaké jsou problémy k přístupu právě studia tady téhle populární historie, tak jsem si vybral film Statečné srdce. Se schválně zeptám, kdo ho z vás viděl. Dobrá, může přece jenom starší. Neodvážil jsem se tady pustit celý ten začátek, ale bavíme se o prvních třech minutách. Vycházím zase zde a budu vycházet po celou tu přednášku s prací mnohem chytřejších lidí, než jsem já, takže v tomto případě Angličana Andrewa Elliota, který si zabývá právě zpracováním historie ve filmech. A tam je vlastně ikonických prvních tři minuty, kde prolítá kamera nad Skotskou Vysočinou, k tomu hrajou Dudy a je tam vlastně takový ten úvod k tomu filmu. Když si spočítáme v počet faktografických chyb, tak dojdeme k tomu, že na 5,5 sekundy je 1 a za 3 sekundy je 18. Takže když už se podíváme na první, vy to neslyšíte, ale hrajou tam Dudy, ty Dudy jsou mnohem novější záležitost, tak jak je slyšíme, takže ty vůbec neexistovaly v té době. Ukazuje se nám Fort William, což je záliv, který je desítky kilometrů vzdálený od místa, kde se ten hlavní hrdina narodil, takže vůbec nemá společného nic s tou rovinou v Palsley, kde se narodil. Dostáváme se tedy do Skotska roku 1280. Píše se, že skotský král zemřel bez syna. My víme, že král Skotska byl živý a měl dva syny. Píše se, že anglický král byl krutý pohan známý jako Edward Louhan. My víme, že to byl křesťan, nebyl to rozhodně pohan. Píše se, že skotští šlechtici bojovali proti němu, což nebylo možné, protože byl mírový rok a král stále žil, takže prostě nebylo o co bojovat. A bojovali i o královskou korunu, což taky není možné, protože král taky stále žil. A nakonec bylo nějaké příměří, žádné příměří nemohlo být, protože byl mír. A nakonec tady je otec toho Williama Wallace, což je hlavní hrdina toho filmu, o kterém se píše, že je to neurozený sedlák, který se jmenuje Malcolm. My víme, že to byl rytíř a jmenoval se Ellen. Kromě toho všeho ještě jsou tady nepřesnosti, jako například to, co mají ti lidé na sobě, taky až vlastně novověká záležitost, vlastně ty přehozy typické pro tu oblast. To znamená, že teďka docházíme vlastně k zjištění, že ten film je absolutně faktograficky historicky nepřesný, jako historický artefakt nepoužitelný. A přesto ten film v roce 95, kdy vlastně byl vydán, měl největší zisky ze všech filmů z toho roku. My víme, že dostal 5 Oscarů, dostal cenu BAFTA za kostýmy, což je zajímavé. A taky víme, že ve skotských kinech se hrál déle než 8 měsíců, když měl obrovský úspěch. Měl obrovský vliv také na národní vědomí Skotů. Takže například došlo k tomu, že tady tato socha Williama Wallace z 19. století tu nahradila, nebo nenahradila, ale poblíž byla vystavena tahle socha, která byla přesně podle toho filmu, tam jak Mel Gibson takhle přesně v tom filmu vypadá. No a existují doklady o tom, že návštěvnost míst, které se vlastně objevují v tom filmu, se strojnásobila. A krátce na to, v roce 97 byl v referendu odsouhlasen vznik parlamentu a den poté byl dokonce uspořádán velký kongres o Braveheart a jeho vlivu na skotskou identitu, na skotskou kulturu. Takže tady několik hmatatelných vlastně vlivů zcela nepřesného filmu na nějakou politickou kulturní realitu toho národa. Že pro mnoho diváků a potažmo i pro ty, které statečně sice neviděli ve Skotsku, se film stal historií. Prostě pro ně ten film je historie. A to historikům navzdory. Navíc Statečné srdce, jeden z první té vlny vlastně nových historických velkofilmů, které se dlouhodobu netočily a od té doby se začaly točit velkofilmy, jako je Robin Hood, Gladiátor a tak dále. A samozřejmě se začaly točit i ty obrovské seriály na Netflixu a jinde, které vlastně mají ty rozpočty velkých filmů. Takže opět ta populární historie tady tímhle nějak byla revitalizována. My si samozřejmě musíme uvědomit, že neplatí jenom to, co jsem ukazoval v historické vědě, ale platí také to, že ten film není minulost, není to nějaká prostě otisk minulosti. Je to mezi minulostí a tím filmem je velká vzdálenost.
a ten film odráží spíš to, co si ti adresáti o té minulosti myslí. My tomu říkáme historické vědomí, individuální, nebo historická kultura pro nějakou sociální skupinu. A to historické vědomí nebo kultura se stává ze spoustu různých věcí, ať už jsou to politické názory, to, co čteme, to, co, na co se koukáme v televizi, to, kde žijeme, naše sociální bublina, naše rodina, naše vzdělání, samozřejmě i digitální hry, a jenom částečně je to ovlivněno právě historickou vědou. Takže se dostáváme k digitálním hrám a herní kultuře. Bude to takový krátký úvod, abychom si vlastně uvědomili, co jsou ty digitální hry. Takže digitální hry, abychom si uvědomili jejich vliv, tak v dnešní době jejich obrat a zisky celosvětově už předčily zisky televizní a filmové produkce sečtěně. Takže kdybychom sečetli filmy, televizi a všechny ty streamovací placené programy, tak stále vydělávají méně než digitální hry. V České republice několikanásobně právě obraty z zde vyráběných digitálních her překonaly filmový průmysl. Původně v 80. letech digitální hry mířily na celé rodiny. Byla to taková rodinná zábava, kterou vidíme na reklamě na konzoli Atari. Ale během konce 80. let a především v 90. letech, a to je sledovatelné i u nás, se staly zábavou především pro chlapce. Mladší dospívající chlapce, byla to chlapecká zábava. Pro děvčata byly vyhrazené hry, které vypadaly asi takhle. To se začalo velmi měnit, především po roce 2000. A s tím, jak začaly vlastně firmy, jak se to publiko začalo proměňovat, začalo tam i větší podíl žen, tak se samozřejmě proměňovala taky reprezentace žen v těch digitálních hrách. Jako je vidět tady právě proměna těla vlastně Lara Croft, hlavní hrdinky Tomb Raidera. A v dnešní době v celé Evropě, v Severní Americe, ale i v České republice je ten podíl žen hráček na té hráčské skupině přes 40%, je to téměř 50%. Ale je tam nutno říct, že ženy hrajou mnohem více třeba na mobilních telefonech, protože samozřejmě to prostředí, především třeba online her, je pro ně stále velmi toxické, protože je prostě mačistické. No a tady tahle proměna samozřejmě vedla k pocitu ohrožení té skupiny původní, chlapecké, a ta na to reagovala tak, že najednou, že se to začíná proměňovat, jsou tady nějaké tlaky, aby vlastně ta kultura trošku byla dospělejší, tak reagovali, vy nám dáváte do těch her, které byly naším prostě eskapistickým ostrovem, teďka nějakou politiku a to se nám nelíbí, takže keep your politics out of my video games, to je jejich typický slogan. Ale ta představa o tom, že hry jsou apolitické nebo prostě netransportují žádné významy, je samozřejmě zcela lichá. Každá hra transportuje nějaký význam. I tady Mario Odyssey, který hrajou moje děti, tak ten Mario sbírá zlaté mince. Říkáme dětem, zlato je cenné, sbírej ho, budeš bohatý, nebo můžeš to k něčemu použít. Takže i tahle hra transportuje významy. No a samozřejmě je spousta zpráv tady neúplně výběrově, jak se hry digitální projevují třeba v mezinárodní politice. Tady Call of Duty Modern Warfare, které vlastně vyprovokovalo mezinárodní skandál v Ruské federaci, protože tam trošku připisovali dějiny iráckého konfliktu. Stejně jako v Hongkongu, to zase je projev vlastně toho sporu mezi Čínou a Hongkongem uvnitř vlastně virtuálního prostředí digitální her. Zkrátka a dobře, digitální hry se staly mass médiem. Mass médiem jako jakékoliv jiné médium. Nevím, proč tady mám tenhle obrázek. Ty fotky z reklam Nintendo musky přijdou, že to dělá nějaká sekta. Ale přišlo to prostě zajímavé, že jsou tam ty obě dvě generace. To znamená, že pokud my budeme stále vyčleňovat ty hry, že jsou to hračky, budeme infantilizovat, tak je budeme vlastně ignorovat a budeme opomíjet ten jejich reálný vliv. To se děje především v České republice, když se podíváte na herní média, kde jsou recenze na hry, tak jsou zcela oddělené vlastně stále ještě, až na pár výjimek, jako je třeba Quest na Radio Wave veřejnoprávním, tak je
Tahrní média jsou úplně oddělená vlastně od těch mainstreamových médií. Na rozdíl od západu, kde jsou už v těch mainstreamových médiích speciální redakce herní, které se zabývají recenzemi her. Jenom velmi krátce o výzkumu her jako takových, jako kulturního artefaktu, vlastně k čemu to, jak hry fungují a co se o nich dá říct. Takže ten výzkum her, tedy ne historických her, ale všech her, začal kolem roku 2000, ten organizovaný, a je stále velmi nespojitý, stále velmi eklektický a interdisciplinární, takže odráží vlastně charakter toho tekutého média, té hry, který je velmi, velmi špatně zachytitelný. Na začátku byl nějaký spor narratologů a ludologů. Narratologové řekli, hry jsou jako texty, takže vlastně vykládají příběhy. Ludologové říkali, ne, jsou úplně jiné. Naopak jsou to hry a měli bychom zkoumat jejich pravidla a ne ty příběhy, co vyprávějí. Nakonec kolem roku 2004-2005 se shodly obě dvě skupiny na tom, že vlastně žádný spor neexistuje a že můžou pokračovat společně dál. Já tvrdím, že tedy hry jsou tekuté médium, které se proměňují v čase. My si tu hru koupíme, potom si dokoupíme nějaké DLC, nějaký patch, takže někdy ta hra jakoby není statická, pokud je úspěšná. Ty hry jsou interaktivní, to znamená, že hra vzniká až ve chvíli hraní. Ta hra samotná, když někde leží na disku, tak není hrou. Až když já ji hraji, tak se hrou stane a každý z nás ji hraje nějak jinak. Záleží samozřejmě, jakou máme svobodu v té hře, ale většinou ji každý hraje nějak jinak, aspoň trošku jinak. Takže hry jsou participativní, neustále dochází vlastně ke komunikaci mezi tím hráčem a tou hrou, neustále interpretaci. Hry jsou taky imerzivní, takže velmi jednoduše vlastně nás pohltí, vtáhnou z nás do děje a my velmi rychle vlastně vsákneme ta pravidla a pochopíme je. A navíc, protože jsou performativní, tak my se stotožňujeme s tím hlavním hrdinou té hry. A je úplně jedno, jestli je to člověk, zvíře, auto nebo čtverec. Vždycky říkáme, já jsem udělal, já jsem skočil, já jsem vzal. Na rozdíl od knihy, když tam je knihu, tak to udělal ten hrdina, ne já. Jo, to je taky vlastně ta imerzivní složka, velmi, velmi důležitá. A co je taky důležité na hrách, a už jsem to zmínil, ten ekonomický aspekt, který úplně moc jako nerad zmiňuji, není to tak důležité, ale ve skutečnosti je to velmi důležité v té kultuře. Hry jsou extrémně komercionalizované. Ano, s tím, jak vznikl Games as Service, tak už vlastně v dnešní době firmy vydělávají mnohem více za platby ve hrách, než za platby za hry. Jo? Velmi vyspělý kapitalismus prostoupil tu kulturu extrémně. Jo? Ale zároveň můžeme říct, že ta kultura je taky velmi participativní, takže je velmi těžké rozdělit vlastně, kdo je konzument a kdo je producent. Proto vzniká ten prozument, někdo uprostřed. Protože tady máme modery, máme tady různé youtubery, influencery a tak dále. A ti jsou prostě, protože ten prostor je celý digitalizovaný, tak jsou vlastně v neustálém kontaktu s těmi producenty a vzniká takovýhle kruh, který vlastně potom vede k tomu, že ti úspěšní modeři se stávají, ty draftu, ty firmy a oni se stávají výrobci těch her, protože pro ty výrobce je to samozřejmě velmi rentabilní tohle. Kdybyste chtěli více vědět o obecně herních studiích, určitě doporučuji tyto dvě knihy Heleny Bendové z FAMU. Takže další kapitola je potom, co historici a digitální hry, a už jako historické digitální hry. Na začátku byla debata kolem toho roku 2005, jestli teda můžou vůbec hry reprezentovat historii, jestli to nejsou opravdu jenom ty artefakty, které jsou ke hraní, které jsou jen ta pravidla. Takže Alexander Galloway, David Myers právě říkali, že hrát znamená hrát proti kódu hry a vítězství závisí na zvládnutí toho systému. Nesouvisí to s tím, jestli vlastně rozumíte historii ani nevidíte historii v té hře. Takže říkali, že hry jako civilizace nectí minulost, protože ta minulost se řídí hráčem. To, jak vyhrajete, se liší od té skutečné minulosti. Ale potom přišli další badatelé jako Kurt Squire, který používal právě hry ve výuce na střední škole a podotkl, že vývojáři mají právě snahu o stejnosměrné působení mechanik a narrativů a představ o minulosti. A že hráč vnímá historii a může i hrát vědomně proti té historii. Že například teďka ta druhá světová válka dopadne jinak.
A hráči, že hrají historické hry právě kvůli dějinám. Že si vybírají ty tituly schválně, protože jsou o dějinách. A to je pravda, protože v těch prvních 10-20 nejvíce prodávanějších hrách každý rok figurují jeden nebo dva tituly s historickou tématikou. Takže to je vidět, třeba tady jsem si vybral Civilizaci 4, je to ten vlastně strom technologií, jak procházíte dějinami. Je to tady krásně vidět, že ono tady moc nejsou vidět barvy těch šipek, ale ti vývojáři černou šipkou naznačili, jak je ta správná cesta v těch dějinách a ty ostatní jsou ty alternativní. Takže je tady pořád nějaký příběh, je tady nějaký narrativ, jsou tady nějaké dějiny, pořád přítomné. A samozřejmě i hry, které na první pohled jsou prostruché online střílečky, kde není vůbec žádný prostor mluvit o dějinách, tak ty na těch internetových fórech, a to už je popsáno, provokují historické politické debaty o tom, jak to bylo správně a jestli tenhle tank je historicky lepší z tohohle důvodu než ten další a tak dále. Takže tohle je případ ruské hry War Thunder. A potom se ke slovu dostali ti velcí historici a podobně jako u filmů začali teda udělat tu faktografickou kontrolu. Konkrétně profesor Rainer Poeppinghage z univerzity v Paderbornu analyzoval hry, které se týkají druhé světové války a došel k názoru, že zkoumané hry představují nereflektovaný, pozitivistický, materiálně fixovaný a výhradně militaristický obraz války, vznikající bez účasti kvalitních historiků, který lze snadno spojit s pravicově extremistickými názory. Já se obávám, že má trošku pravdu, ale z druhé strany je to přesně úplně stejná výpověď, jako když z faktografického hlediska kritizují historici filmy. Zcela vlastně mimo znalost té herní kultury a toho herního média bez vlastně pochopení populární historie jako takové kritizuje vlastně i nějakou jednotlivost, které nerozumí. Přitom hry mají prostě jiný účel, cíle i standardy než odborná historie. A hry musí být především hratelné a musí se prodávat. To je důležitější než vlastně faktografická přesnost. Na tom hráči, vývojáři a historické hry. Jak vidí historii v historických hrách hráči, jak ji konstruují vývojáři? Takže kromě toho, že hry ovlivňují naši historickou kulturu, herní historik Adam Chapman tvrdí, že velká část hráčů historických her, stejně jako diváci historických velkofilmů jako Statečné srdce, chápou hry jako historii. Prostě věří, že to, co je v té hře, většinově je historie. Proto taky Adam Chapman nazval svou knihu Digital Games as History a já jsem nazval svou přednášku po něm hry jako historie. Příkladem jsou tady například zcela na první pohled nehistorické hry. Například polská hra Zaklínač 3 Divoký hon z roku 2015 se odehrává ve zcela fantastickém světě, který je vytvořen na základě Sapkovského fantastických románů plných magie a monster. Ovšem německá historička Aurelia Brandenburg, která je taky středověkářka, analýzou online diskuzí dokázala, že hráči, ač vnímají ten fiktivní charakter toho herního světa a uvědomují si, že ta království nikdy a nikdy neexistovala, srovnávají realističnost toho fantastického světa s historickou přesností a s vlastními představami o středověku. No. Takže v těch forech se vyskytují názory typu, že ta hra je plná násilí, rasismu a ženy jsou tam jako nějaké vedlejší společenské koleji. A to je realistické, protože takový byl středověk. Ano. Takže to je vlastně ta představa o středověku jakoby předávaná do té hry. Ono to samozřejmě je logické, protože ta hra i v té architektuře si bere inspirace ze středověku a ze slovanského folkloru například. Takovým příkladem může být série Mount & Blade, která je umístěna na zcela smyšlený kontinent Kaleradia
ale protože kombinuje velké množství dílčích reálií a motivů ze středověkých dějin, je chápána jako historický titul a sami vývojáři na oficiálních stránkách dokonce hovoří o fiktivním středověkém světě. Takže to jsou dvě vlastně protichůdná slova. Dále je třeba říct, že spoustě hráčů záleží i na historické přesnosti. Nedávná studie, ta poslední z roku 2021, zjistila, že přes 60% respondentů si nepřeje, aby se historická hra odchylovala od historie, a dalších 22% odpovědělo, že záleží od žánru, kde tu přesnost vyžadují. Nejlépe jsou popsány kvůli trvání té série debaty o mechanikách a světu série Civilization, ale můžeme dát příklad například z historické strategické série Total War, kde vznikla tahle fanouškovská verze, která se jmenuje Total Realism, která dokonce tam na tom spolupracovali historici, a je to vlastně nějaká verze té původní hry, ale realisticky přesná podle těch tvůrců toho modu. No. A protože už jsem říkal, že ta vlastně celá herní kultura digitální je participativní, tak tam často právě dochází nějaké fúzi a komunikaci mezi hráči a těmi vývojáři. Takže například tady máme německého youtubera, který si říká Armidas. Je to původně vzděláním historik, který se podílel na nějakých i tuším populárně v historických filmech nebo hrách. A on se zabývá tím, že hodnotí, je to taková oblíbený žádr na YouTube, že historii hodnotí hru, jak moc je historicky přesná. A on tady napsal nějakou kritiku, do toho chatu mu potom, nebo těch příspěvků mu napsali zástupci Warhorse, a dochází k nějaké debatě vlastně o realističnosti té hry, ze které si zase ti vývojáři můžou vzít nějaké ponaučení a můžou ji vlastně použít dál při vývoji další her. Takže můžeme říct, že historický realismus nebo historická přesnost, pokud se potom podíváme, o čem se ti hráči baví a na co se ty mody zaměřují, tak ta historická přesnost je většinou téměř vždy definována jako nějaká materiální přesnost a týká se specifického výběru pramenů. Většinou se mluví o zbraních, zbroji, uniformách, technice, architektuře, fyzické podobě historických osobností, čím se vlastně opomíjí obrovská část vlastností těch historických her. Takže pokud se podíváme třeba na debatu o docela slavnou debatu o docela slavné hře Battlefield 5, tak tam u těch hráčů, o kterých jsem už hovořil, byl argument, ta hra je velmi historicky nepřesná, protože tam v té druhé světové válce bojují ženy ve frontové linii. Ano. Takže to byl ten argument, proč je ta hra historicky nepřesná. To, že potom i ty ostatní postavy vypadají takhle, že vůbec neodpovídají vlastně těm reálím, to už těm hráčům tak nevadilo. Takže evidentně tady nejde úplně o historickou přesnost, tu faktografickou, ale jde o nějakou představu nějaké konkrétní sociální skupiny o tom, jak by ta hra měla vypadat. A historie pouze nějaký nosič toho. Z výše uvedeného je tedy zřejmé, že historická přesnost v očích hráčů znamená něco odlišného, než jak si ji představujeme asi my. Jde tedy o jev, který herní historici dneska analyticky nazývají historická autenticita a ne přesnost. Je to jakási snaha o historickou opravdovost, která nemůže být ale nikdy naplněna. V dnešní kultuře je aktuální ta autenticita a neomezuje se jen na hry. V souvislosti s historií vznikají dneska velmi moderní rekonstrukce bitev, living history, živá muzea, skanzeny, celý vlastně průmysl nazvaný heritage tourism, zaměřený na památky a historické dědictví, na jejich autentické zpřístupnění. A právě tenhle celý komplex nabízí autentické zážitky minulosti. Minulosti, která není ale nikdy dosažitelná. Zde patří i, řekněme, politické aktivity, jako venkovní tematický park Opuštášer,
kde, jak jsem si přečetl na webových stránkách tohoto maďarského historického parku, mají všichni Maďaři posílit svou národní identitu. A je to zase vlastně jakoby ta autenticita a ten nástroj používaný k národní propagandě, státní národní propagandě. Tedy historická autenticita není historický realismus, ale jde o konstrukci historie, které ti adresáti uvěří. Rakouský herní historik Eugen Pfister říká, že většina z nás nehraje hry, abychom se naučili něco nového o historii, ale abychom se ponořili do světa, který vnímáme jako historicky správný, abychom oživili historii, kterou známe z populární kultury. A proto tvrdí, že nehledáme tolik nové vědomosti, ale potvrzení našich názorů. A ty naše představy o historii většinou nepocházejí z odborné literatury nebo ze školy, nebo ne v tak velké míře. Takže jde o nějakou subjektivní autenticitu, která je spojena s pocitem. Takže Tobias Winnerling, německý historik raného novověku, mluví o afektivní historicitě, která vychází z obecných představ, které známe o historii ještě předtím, než tu hru hrajeme. Felix Zimmermann, další německý historik, mluví o atmosférách minulosti. Vlastně ta hra vytváří nějaké atmosféry, do kterých se vžíváme. Střední herní vývojáři, jako v tomto případě Ubisoft a jejich Assassin's, když mluví o svém Assassin's Creed Origins, odehrávající se v starověkém Egyptě, tak samozřejmě dobře rozumí představám a nárokům svých zákazníků, protože si dělali velmi podrobné výzkumy. A i když již dnes nemluví o historické přesnosti, na to si dávají pozor, používají právě ten termín historická autenticita. Ano? Za kterým ale se často právě skrývá ta přesnost. A když si přečteme ty rozhovory, a zrovna ten Ubisoft, ten opravdu jeden z předních vývojářů těch historických her, tak tam pořád se jako nějakým způsobem lavíruje, že jako naznačují, že je to ta autenticita, taky přesnost, je to vlastně taky trochu faktografie. Takže například se můžeme dočíst, že mluví ti vývojáři tady o Assassin's Creed Origins, máme náš herní svět zasazený, a tak mi zbyla ještě angličtina, a prostoupený do reálné historie. Snažíme se naše prostředí výborně prezentovat specificky pro tuto dobu v Egyptě, tak autenticky, jak to je možné. Využíváme odborných knih, využili jsme archivy, studií a archeologie. Snažíme se držet krok s moderním výzkumem, ano, říkají ti vývojáři. A ti vývojáři, kteří zde mluví, tak jsou sami historici. Ano, Ubisoft se poučil a charizmatizoval vlastně ty své vývojáře tím, že se vybral odborné historiky. Tím vlastně dodal důraz na té autenticitě. Takže já tady mám ještě takový příklad, jak tedy ty hry konkrétně konstruují tu atmosféru, tu afektivní autenticitu na příkladu Assassin's Creed Valhalla. Takže to je hra, kterou typově Adam Chapman nazývá realistická simulace, která je rekonstruktivistická, takže ona vlastně mezi námi a tou realitou, jak se odehrává v té hře, stojí jenom minimální rozhraní. Jo, je tam opravdu minimalizované, je tam jenom pár značek, kolik máme životu nebo jaké máme schopnosti a ty se objeví jenom, když dochází k nějakému boji. Ale jinak je tam vlastně ta přímý vliv vlastně toho prostředí na toho hráče. Takže znakem té hry je fotorealističnost. Pořád na nás něco působí. Je tam vždy dokonalé počasí. Ano, jsou tam dokonalé časy dne, to znamená dokonalé ráno, dokonalé poledne, dokonalý večer. No, dokonalý sníh a dokonalý déšť. Zvuk, který nemůžeme slyšet, je adaptivní, takže podle toho, co se děje, se mění zvuk i hudba. Svět je obydlen živými lidmi, zvířaty, dochází stále k pohybu. Ti obyvatelé toho světa dělají ty každodenní věci podle toho, jaký je den a jaké je počasí. Je to vlastně konstruované tak, aby pořád jakoby se bylo na co dívat, aby každý 40 sekund, když jdete tím světem, se něco stalo. Abyste se nikdy nenudili. No. Protože se to odehrává v raném středověku, tak ta architektura je na základě nějaké původní vikingské nebo
anglosaské architektury, ale monumentální, obrovská. Ano, protože jednou z mechanik té hry je to, že můžete lézt někam nahoru a skákat, takže tam byste neměli vůbec kde skákat, takže musíte mít něco vertikálního. A protože v té Anglii, jak se dočetli, byli ti Římané, tak jsou tam obrovské prostě antické památky, jo, které jsou rozesety po celé té anglosaské Anglii. Zase, aby se vlastně na ně dalo šplhat. Mnohdy je ta architektura neprostupná, působí jako kulisy právě k navodění atmosféry. Takže vlastně ten direktivní dopad na vás je velmi, velmi jako vlivný, velmi imerzivní a má zakrýt vlastně ty nekonzistence, nebo zakrývá ty nekonzistence a nepřesnosti, které se můžou objevit nejenom v té materiální kultuře, jako tady v tomhle náhrobku, který je mnohem mladší, nebo tady v tomhle nákresu, který je na zdi, ale určitě z nějakého kodexu. A to jsou zase jako faktografické věci, které nejsou důležité, ale zastírá vlastně i ty nekonzistence v tom příběhu, v těch mechanikách a tak dále, protože vy jste vlastně ponoření do té hry, neřešíte další věci. Ty anachronismy, které tady jsou, nejsou tam kvůli tomu, že by to nevěděli. Ty jsou vědomé, zcela jistě vědomé. A tvoří všechno to, co jsem teďka řekl, vlastně takzvanou narrativní zahradu. To, co nazývá Adam Chapman narrativní zahradou. Všechno, co je v tom světě, co se tam děje, co tam vidíte, slouží k tomu, aby vás vlastně chytli do té atmosféry, aby se vlastně znásobil efekt těch questů, které tam děláte. A toho příběhu, který prožíváte. Navíc celý vlastně ten styl té hry čerpá z transmediálního žánru, který bychom nazvali Vikingové. Ano. Ten Viking z toho balu se jako nesnesl někde z vesmíru, ale ten už tady byl. Byl tady v tom seriálu. Ano. Takže kdysi měli všichni Vikingové helmy s rohama a potom si někdo přečetl, že to bylo nalezeno pouze v jednom ve dvou hrobech, že to je vlastně popa, že už to nemůžou dělat. Takže vznikli noví Vikingové, takový ti punkerští, špinaví, Vikingové, špinaví, ale se skvělým účesem, hipsterským a se spoustou kérek. Ano, takže tenhle Viking je strašně sexy a strašně násilný, ale dokáže být i jemný a je to vlastně úplně stejná věc v té hře jako v tom úspěšném seriálu. Takže ta hra vlastně navazuje na ten seriál. Takže je tady nějaký jako transmediální žánr, který vlastně se kopíruje skrz různá ta média. Literaturu, film, seriály a v tomto případě digitální hry a i jakoby různé technologie, kterými se na ně díváte. Takže vlastně vstřebáváte pořád vlastně stejnou věc a tím vás to ujišťuje, toto je ten pravý Viking. Nemá ty rohaté helmy na sobě. A nevšiml jsem si toho jenom já, všiml si z toho mnozí další. Takže no a potom samozřejmě to jsou takové ty mainstreamové hry a potom dochází samozřejmě i k možnostem, kdy ti vývojáři dokonce říkají, že si dovolí říct, že ta hra je realistická a že je opravdu historicky přesná. A udělají z toho ten hlavní selling point té hry, což je případ Kingdom Come Deliverance. Je strašně složitá problematika, možná si k ní třeba dostaneme v debatě, ale oni prostě udělali z toho realismu té hry ten selling point a netají se tím, je to prostě dobrý marketingový nástroj, jak tady říká generální ředitel Warhorse Martin Frývaldský, že realističnost nám bude dál pomáhat. Jo? A mění se realističnost toho světa, ale ten svět je historický, to znamená, že je to vlastně jako, jak říká ten Čepan, že to rekonstruktivistické, tak ty vlastně tyhle first person hry vlastně budí dojem, že opravdu rekonstruují nějakou minulost, jo? Že tam není žádný výklad mezi námi a tím dějem. No a teď se dostáváme k té poslední kapitole, to jsou historická herní studia. Protože otázka v podstatě zní, co s tím, jak takovéhle nové historické médium s velmi zajímavými vlastnostmi, rozšířené po celém světě v digitálním prostoru, takže vlastně skoro všude stejné, standardizované, jaký má vliv na to, jak co si myslíme o konkrétních událostech historie a jak má vliv na to, jak vůbec myslíme o historii, jak historie vzniká, jaký má vztah minulost k současnosti a tak dále. My jsme už literaturu nebo filmy schopni vnímat v rámci naší kultury, vzpomínání,
konstruktivně kritizovat. Když vyjde film Václav Havel nebo Hus, tak na to vyjde spousta kritických recenzí, debatuje se o tom a tak dále. Ale ty hry stále stojí stranou a většinou, když se podíváme na recenze her, tak je to buď líbí, nelíbí, 4 hvězdičky z 5 dali děvčata, jo, nebo 80% třeba. Jo. Tak nevím, co to, představte si to v knize, jo, kdyby někdo takhle hodnotil knihu. Zkrátka, hry stále nejsou jako dospělé médium, přitom hrajou dospělí hráči, protože průměrný věk hráče v České republice je 33 let. Což je stejné v celé Evropské unii a v severní Americe. Takže se dá říct, že ty hry nemusí být a nejsou vždy jenom eskapismus nebo nějaká zábava, ale že tam jsou i další rysy. Neříkám, že hry nejsou zábava, jsou, ale má to i další vlastnosti. My dokonce víme a existují studie, že hry konkrétně ovlivňují to, co si myslíme o konkrétních událostech, ale i to, co, jak si konstruujeme vlastně historii. Například Lukáš Kolek z Charles Games a z Karlovy univerzity dokázal, že když nechal hrát část hry věnující se odsunu Němců, nějakou skupinu lidí, tak když se potom vrátil po nějaké době, tak oni opravdu měli změněný názor na ten odsun Němců, protože tu hru hráli. Ještě komplexnější metodiku potom vymyslel Daniel Gire, který vlastně potvrdil, že ty hry opravdu mění i co si obecně myslíme o dějinách. On měl skupinu studentů historie, skupinu studentů humanitních oborů, kde dokazoval, že opravdu mění jejich pohled na dějiny. Bohužel humanitní a sociální vědy jsou teprve na začátku zodpovězení důležitých otázek, jako například, jaké obsahy můžou skutečně hry přenášet, či přenáší, nebo jak herní komunikace probíhá, nebo jaký představuje potenciál. Často se tvrdí, že hry můžou být tím svatým grálem pedagogiky, že děti budou hrát historické hry, takže se nebudou namáhat a budou mít historii. No, takhle to úplně zdá se není. Jak k tomu tedy přestupuje ten obor, který se nazývá historická herní studia, Historical Game Studies? Ten se objevuje kolem toho roku 2013-2014, kdy se vlastně odstupuje od té faktografické kontroly her a historici k tomu začínají přistupovat jinak. Takže tady v tomto sborníku Playing with the Past editoři ve velmi důležitém úvodním a závěrečném textu říkají, že než je vůbec možné přistoupit k problematice historické přesnosti ve hrách, musíme se ptát, jaký je charakter herního zacházení s minulostí a kdo jej provádí. Vývojář, spisovatel, hráč nebo moder. Pro populární historie je tak méně zajímavé, kde a zda se odchyluje od historických záznamů, ale proč se tak děje a jaký to má zpětný vliv na naše chápání minulosti. Ano? Ale abychom tohle zjistili, tak je třeba zkoumat tuhle jako historici, ale zkoumat taky názory těch hráčů a těch vývojářů, protože ta hra je interaktivní, imerzivní. Historici Zimmermann a Pfister potom dále říkají, že z perspektivy humanitních věd je produktivnější, než tedy kontrolovat faktografickou správnost, zaměřit se na kontext vzniku her a potom se ptát, proč jisté výpovědi, prostředí, formy, znázornění dominovaly nebo dominují ve hrách. Proč se soustředíme na tu či onu dobu dějin, skupinu nebo osobnost a proč ignorujeme ty jiné? Co to vypovídá o naší populární a vzpomínkové kultuře a o naší společnosti? Protože historická kultura je to, co vlastně si všichni myslíme o historii, jak si to myslíme, jsou to ty kontinuální procesy, ale vzpomínková kultura je to, co my jako společnost říkáme, že je důležité z té historie. Co si chceme zapamatovat? Ano, chceme si zapamatovat, co se stalo v druhé světové válce, ne co se stalo den po dní. My si chceme pamatovat, co byl holokaust. Ze zjevného důvodu. Ano, chceme si pamatovat, co se stalo v roce 1948 z nějakého zjevného důvodu. To je ta vzpomínková kultura, ta vlastně kultivovaná paměť, ano, která vlastně v těch hrách je trošku vypuštěná, nebo prostě vypuštěná. Jörg Friedrich, Karl Heinze a Daniel Milch shrnují potom důvody, proč vývojáři ve svých hrách používají historii a mají takové tři skupiny. První dvě jsou, že ta první skupina, že historie je použitá jako rozpoznatelná značka. Ano? Takže v sérii Total War máme
Rome Total War, Medieval Total War, Shogun Total War, a potom máme Attila. Protože Attilu všichni znají. Jo? Takže tehdy epochy, události, osobnosti a motivy rezonují s tím, co společnost a hráči již znají. Ano? Takže je to, usnadňuje to například marketingové strategie vydavatelů. Ano, že ten Attila je na tom obalu. Druhá skupina je skupina her, kdy jsou dějiny, jsou použity jako univerzum nebo franšíza, ze které si vývojář podle potřeby vybírají. Ano, takže hráči očekávají koherentní, homogenní a uvěřitelný herní svět, který tvůrci nejsnáze a nejlevněji dosáhnou tím, že prostě použijí jakoby ty hotové historické předlohy. To jsou zase ty materiální věci. Jo? Zbroj, meč, architektura a tak dále. A v takovém případě potom samozřejmě dochází k věcem, které můžeme jako herní historici studovat na mainstreamových hrách. Mám několik příkladů, kdy zase dochází jako k zvláštním akcentům v těch hrách. To znamená, že strategie Anno 1800, která vlastně pokrývá celé 19. století, takže si klade za cíl vlastně být komplexní, tak úplně vynechává otrokářství. Ano, není tam tenhle negativní jev vůbec. No. Takže ten dopad kolonialismu nebo té industriální revoluce tam vlastně není zmíněn. Je to vlastně cenzurování toho minulého, toho špatného. Ve strategii Hearts of Iron, tady v tomto případě čtvrtý díl, můžeme hrát za Hitlera, můžeme hrát za Třetí říši. Ano, můžeme mít všechny ty přední nacisty ve své vládě nebo jako poradce, ale už se nikdy nedozvíme, proč vlastně ten Hitler šel na ten východ a co se tam dělo. No, co tam dělal. No, nic se nedozvíme o nacismu. No. Představte si, že by Hitler byl hlavní hrdinou bez nějaké komického prvku třeba ve filmu. Jo? Takhle úspěšném. To prostě je nemyslitelné úplně. No a samozřejmě ty hry už trošku nějak reagují. Ty hry mají, co se týče třeba druhé světové války, mají obrovský problém s holokaustem, který je těžce, nebo vůbec tak se tam nevyskytuje většinou. Tady tohle je Call of Duty World War II, kde by je poprvé ten holokaust měl, že tam nějaký takový vyhlazovací tábor, ale ten je pro vlastně zajatce, takže my sledujeme nějaký příběh amerických vojáků, kdy jeden z nich je zajatý a protože je Žid, dostává se do tohoto tábora, ale je to vlastně primárně tábor pro jako vojenské zajatce, válečné zajatce, takže zase je tam nějaká ta poslední mise, kdy oni procházejí tím táborem a už jako po všem a je to otřesné, ale není tam jako primárně mluveno o holokaustu nebo o Židech nebo o Romech nebo o dalších prostě lidech, kteří umírali v těch táborech, ale o tom jejich kamarádovi, který vlastně byl primárně ten jejich kamarád, se kterým bojovali předtím. No, takže to vlastně problematické tohle. Jako v dobrém to tam dali, ale je to vlastně problematické, když se na to díváme dneska. No a samozřejmě potom třeba historický vliv přírodních jevů nebo naopak vliv vlastně lidské civilizace na ekologii na planetě se taky vlastně netematizuje hrách nebo velmi málo. A mění se to v poslední době tohle civilizace 6, kde už je opravdu v tom Gathering Storms, že no to DLC je to jeden základních mechanik vlastně v té hře, protože to je důležité, aby se stalo mechanikou. No a potom to jsou takové ty mainstreamové hry, mainstreamové problémy, nebo mainstreamové, řekněme, problematiky, ale potom jsou i takové hodně prvoplánové problémy, když zmíním jeden. Je to vývojářská firma Destructive Creations polská, která se nechválně proslavila hrou IS Defense, kde v podstatě je to takový turret simulator, kde vlastně sedíte za tím kulometem, vůbec se nehýbáte, jenom kosíte ty nepřátelé a ti nepřátelé jsou muslimové, kteří přicházejí do Evropy. Nikdy nemůžete vyhrát, prostě po určitém, je tam pořád více a více těch muslimů, lomeno Arabů a jednou prostě vás převálcujou, protože to je ta představa asi těch vývojářů, takže to je prostě islamofobie. A mluvím o tom proto, že je tady přímé navázání na historii, tady můžete získat vlastně té hře nějakou trofy nebo achievement, jedno se jmenuje Crusade Complete, ano, finish the game, to znamená, že se stanete tím středověkým křižákem, který vlastně vyhrál nad těmi muslimy, to je ta představa těch vývojářů evidentně.
anebo za 30 tisíc zabitých teroristů získáte ten achievement Jan III. Sobieski, což je král polský ze 17. století, který 1683 pomohl Vídni v boji proti Turkům, když se vlastně Vídeň ubránila proti Turkům. Takže tady vlastně tady tahle paralela v té polské hře kreslena. No a je to zase obrovské téma. Hodně se to probírá, především v západních médiích, protože tam ta citlivost historicky kulturní je trošku jiná než tady ve střední a východní Evropě. A dá vlastně velmi velkou debatu přitáhla jejich poslední hra Destructive Creations, která se jmenuje War Mongrels, která pojednává o dvou vojácích Wehrmachtu, které se připojí potom k odboji polskému za druhé světové války a která taky si velmi klade za úkol být faktograficky přesná, ale je to velmi složité a není tady úplně čas o tom mluvit. No a potom úplně speciální kategorii, která nabývá na vážnosti ještě více v dnešní době, jsou hry, které jsou vyráběné přímo státem, aby podpořil národní ideologii, v tomto případě putinovským Ruskem, kdy Rusko v roce 2013 se rozhodlo, že bude vydávat že bude dávat granty firmám, které budou vyrábět patriotistické hry. Ano. A vznikl tady pár her, které evidentně nebyly moc úspěšné. To, co jsem jako dohledal bližší, se jmenuje Ilja Muromec, to je ten bombardér z první světové války vpravo. A tady se píše, že počet stáhnutí u hry Ilja Muromec překročilo 500 tisíc. O tom tím se teďka zabývá kolegyně Olga Kalašníková z Ruska. No, to jsou ty mainstreamové hry, ty první dva typy. A já teďka ještě budu zmiňovat třetí, takový zvláštní typ her, které používají dějiny, ale které jsou velmi minoritní v celé té produkci. A ti autoři, které jsem zmínil, už nazývají tuto skupinu Serious Games, že to velmi jako nepřesný termín, ty jako vážné hry, jo, protože i tyhle hry můžou být zábavné a zase ty které nejsou serious, jako, můžou být nezábavné. A zkrátka ten třetí typ podle těch třech zmíněných autorů si klade za cíl rozvíjet kulturní vzpomínání, sloužit historické edukaci nebo jde přímo o výstup z historického bádání, protože i k tomu můžou hry sloužit historické. Takové přístupy přibližují vývojáře historikům. Příkladem první může být velmi zajímavý koncept ve zase polské hře od 11-bit studio This War of Mine, která obrací prostě to klasický first person shooter vůbec všechny ty militantní hry, kdy hrajete za vojáky a tady hrajete za civilisty během válečného konfliktu. No, je to jedna z nejvíce depresivních her, které jsem kdy hrál. Podobně Through the Darkest of Times zase obrací, je to německá hra od Paint Bucket, kde vlastně hrajete ve 30. letech v Berlíně a organizujete politickou skupinu, která organizuje odpor proti nacistům. Jo? Jsou tam různé politické a etnické skupiny v rámci té vaší skupiny a musíte vlastně bojovat proti nacistům, takže to se jako otočené. Jo? Je to vlastně něco, co tady předtím nebylo. A je to vlastně ukázán opravdu se vážně, nebo je to vážný pokus o stvárnění toho nacistického režimu ve hře. Vlastně vysvětlení jeho. Z roku 2020. Takže je to nějaká reflexe toho národního socialismu, která tady dříve nebyla. No a potom je taky třeba zmínit českou produkci z Charles Games, což je spin-off Karlovy univerzity, kde se účastní odborníci z matematicko-fyzikální fakulty, fyzické fakulty, ale i z Akademie věd. A je to edukativní hra, která se zaměřuje vlastně na české prostředí, tedy v tomto případě atentát 1942, na české prostředí během protektorátu. A vlastně velmi dobře to kopíruje práci historika, protože my jsme v roli vnuka nebo vnučky kolem roku 2000, který zpovídá vlastně svoji babičku a
další nějaké lidi, kteří si tu dobu pamatují a chtějí, vlastně chceme zjistit, co dělal náš, proč byl náš dědeček za druhé světové války vězněn gestapem. Ano. Takže tady zpovídáme tu babičku, která je takový ten běžný civil, který vlastně moc tam neprožíval ty politické věci během protektorátu. Potom se dostáváme k člověkovi, který je údajně kolaborant byl. Nakonec zjistíme, že to je mnohem složitější. Potom se bavíme s Židem, bavíme se s nějakým odbojářem, s Romkou a tak dále a tak dále. Takže to vlastně splňuje tu podmínku i té odborné historie být vlastně multiperspektivní a nechat vlastně mluvit ty aktéry. Jo, nebo nechat mluvit přímo ty prameny, v tomto případě ty živé lidi. No a Charles Games nedávno vydal novou hru, která se jmenuje Svoboda 1945 Liberation, která zrovna má jakoby hlavní téma odsun Němců a pokrývá roky 1945 až 55 přibližně. Takže tyto hry, které jsem teďka zmínil, by mohly být příkladem toho, o čem mluví Adam Chapman. On totiž posunuje možnosti analýzy historických digitálních her ještě dál, než jak jsme o nich dosavat mluvili. A on tvrdí, že hry jsou schopné pravdivé výpovědi o minulosti. A vlastně všechny populární historické artefakty jsou schopny pravdivé výpovědi o minulosti. A to i když nejsou faktograficky správné, a tedy i když zůstávají hrami. Říká totiž, že všechna fakta jsou pravdivá, ale ne všechny pravdy jsou fakta. Nebo spíše ne všechny pravdy jsou komunikovány pomocí faktů. Takže samozřejmě ty filmy i ty hry, které musí všechno ukazovat. Ano, musí ukazovat ty knoflíky na uniformě a ty zbraně a ty tváře a tu architekturu. Ale i když tohle nemají faktograficky přesné, tak můžou nám říkat něco pravdivého o těch dějinách. Ano, a to souvisí právě i s tím současným a souvisí to s tou historickou, s tou kulturou vzpomínání vlastně, jak v té společnosti funguje. Takže už končím, můj závěr je takový, že podle mě hry nejsou nějaké zlo, které je třeba ignorovat, ale taky rozhodně nejsou nějakým spásným médiem, které prostě vyřeší naše problémy v novém století. Není to žádné století gamifikace. Ta gamifikace asi nepromění vlastně to, jak dneska zásadně žijeme, i když už proměňuje to, jak komunikujeme nebo jak přemýšlíme třeba o historii. A není určitě nějakým svatým grálem pedagogiky, kdy ty děti prostě budou hrát ty hry a potom budou automaticky vzdělané. Cílem těch edukativních her podle mě není primárně komunikovat nějaké konkrétní témata nebo učit nějaká konkrétní témata, ale naším úkolem jako společnosti musí být, mělo by být, naučit vlastně nějaké kritické mediální výchově, abychom vlastně dokázali rozpoznat, kdo nám tou hrou co říká a jak to říká. Aby vlastně už ty děti od té základní střední školy, kdy jsou konfrontovány možná nejvíce s těma hrama, aby je dokázali rozklíčovat, aby dokázali vlastně je číst, jako se učí kritika filmu nebo kritika literatury. A potom samozřejmě, pokud budeme rozumět těm hrám, tak je můžeme nějakým způsobem vhodně používat. Tedy naše společnost potřebuje diskutovat o hrách a potřebujeme jim kriticky rozumět jako obecně historickému médiu. A k tomu slouží, jak jsem se snažil ukázat, právě Historical Game Studies, které jsou součástí public history, neboli česky historie ve veřejném prostoru, kde dochází nejenom, která jenom nepomáhá jenom historikům vlastně komunikovat ty odborné závěry, ale taky analyzuje, jak laikové vlastně mluví, komunikují, vyjednávají o historii v současnosti. Děkuji. Jo, ještě jsem tady dal nějakou doplňkovou literaturu, kterou jsem tam nezmínil během přednášky. A kdyby někoho tato témata zajímala, protože stále více studentů, kteří na to chtějí na různé hry a různé pojetí historie ve hrách psát bakalářské diplomové práce, tak já rád pomůžu s výběrem literatury nebo i s něčím dalším. Děkuji za pozornost. Děkujeme za přednášku. Jsou nějaké dotazy? Ano, tak děkuji, já se vždycky ráda zeptám. Já bych
chtěla navázat. Vy jste říkal, že hry ovlivňují, co si myslíme a mění naše názory na historické události. Moje otázka je, jestli v tomhle mají větší vliv než filmy, když je přítomná ta imerzivní složka, kdy vlastně hrajeme za tu postavu a děláme ty rozhodnutí. A na to mám navazující otázku, jestli se nějak maže rozdíl mezi hrou a filmem, když dochází k prolínání médií, jako třeba jeden díl Black Mirror bylo, kde člověk mohl udělat vlastní rozhodnutí a potom ještě existují takové ty starší knížky, kde podle rozhodnutí jdeme na stranu 23 anebo 68 podle toho, co si vyberme. No tak ono samozřejmě záleží na tom publiku. Pokud více chodím do kina, asi mě více ovlivňují filmy. Ale jsem přesvědčený o tom, že hry jsou schopné mnohem strukturovanějších a složitějších reprezentací historie nebo minulosti než filmy. Už jenom kvůli své délce, kvůli tomu, že je můžete hrát znova, že je můžete rozšiřovat a takhle je udržovat vlastně při životě i několik let. Jsou hry, které se hrajou desítky let historické strategie. A ta další, přesně ta transmediální složka, jak o ní píše Henry Jenkins a další mediální badatelé, jako je velmi důležitá, řekl bych, že ještě mnohem důležitější na druhou stranu, kdy vlastně ty filmy jsou součástí her. V některých hrách, i třeba v Kingdom Come, jsou prostě spousty hodin opravdu velkých historických filmových scén a je tam velmi znát, nejenom tady v této hře, i v jiných, ty vlastně zvyklosti toho, té filmové tradice dané země, které se tam odrážejí a ty filmy tam vlastně slouží jako nějaký rámcující narrativ, kde vlastně vás ta hra přivádí zpátky k tomu hlavnímu, co máte hrát, který vám jako připomíná, že můžete vám chodit po celém tom světě toho posázaví, ale potom dojdete k nějakému uzlovému bodu, kdy se odehraje ten film a ten vám zase říká, no sice si tady teda chodil všude, kam si chtěl, ale nezapomeň na to, že ti zabili rodiče a měl by si bojovat s těma kumánama, protože jsou zlí. A to potom teoreticky rozbírá se Adam Chapman, právě různé ty vlastně typy těch narrativů a směřování vlastně toho hráče skrz ten příběh. Jestli má někdo z kolegů online dotaz, tak se taky můžete ptát. Buď můžete klidně položit dotaz ústně nebo napsat něco do chatu. Jo. Ježiška, to zmizelo. Tak, už jste si rozmysleli dotazy? Tak jo, vidím, že jo. Je tady dotaz, jak vnímáte násilí ve hrách? Násilí často spojované právě s tím, co se často nebo někdy děje na školách, asi častěji v Severní Americe, různé ty násilné činy a bylo ohledně toho napsáno spousta i psychologických studií, bylo o tom, hodně se o tom napovídalo v novinách, vůbec v médiích. I v Německu, tady ta Killerspiel debata byla několikrát a zatím, i jak o tom píšou vlastně odborníci na obecné game studies, to vypadá i podle těch psychologických studií, že ten vliv toho hraného násilí má podobný vliv jako násilí třeba ve filmech. Jako ta hra nás jakoby nevede k tomu, abychom byli násilní. Jo, není dokázaný žádný přímý vliv té hry na to, co když ten člověk potom dělal něco násilného. I když se někdy stávalo, že on hrál nějakou násilnou hru a potom třeba šel někam střílet, ale kromě toho měl ještě mnoho
dalších jiných problémů. A dost podobně se to má i třeba se závislostí na digitálních hrách, kdy nikdy ta závislost vlastně nevzniká nějak sama o sobě, ale ten člověk má ještě potom nějaké další vlivy, další problémy, které tady tohle ovlivňují. Takže rozhodně tam není žádná jako přímá souvislost, není tam dokázaná a je to i popsáno v literatuře. Děkujeme za odpověď. Jaké další dotazy? Já se omlouvám, jestli už to padlo, já jsem byla chviličku pryč, ale chtěla jsem se zeptat, jestli vnímáte jako dobré řešení, že například ten Assassin's Creed to tak má, že pro vzdělávací účely mají nějaký speciální modul, který je okleštěný o příběh násilné scény a spíš si zakládá na té historické autenticitě, aby mohl být použitý třeba v výuce. Jestli to vnímáte jako fajn řešení, že ta hra zůstává hrou pro hráče, kteří si to chtějí užít, a potom třeba se může pro vzdělávací účely použít nějaký speciální k tomu vytvořený modul. Jo, ono se to jmenuje Discovery Tour a bylo to právě poprvé představeno v tom Assassin's Creed Origins. Já jsem to tam nedával, aby to nemělo moc dlouhé, ale je to skvělé. Je tam vlastně jakoby ta druhá strana, která ukazuje těch spoustu věcí, které jsou tam vlastně přehlížené v té hře, ale co si myslím, že je problematické, je to, že to je strašně pozitivistické, jo? Že to prostě ukazuje, je to taková přednáška, jako ta moje přednáška, taková neinteraktivní. Kdežto vlastně to, jak ty hry komunikují vlastně ty významy, ta procedurální retorika, kterou používají, tak je to díky tomu hraní, díky těm mechanismům. Jo? To je to důležité. Kdežto tady tohle jako pasivní, já se obávám, že člověk, který hraje tu hru, která je zrovna ty Assassin's Creed, jsou velmi akční, tak u toho nevydrží, bude se hrozně nudit. Jo? Je to třeba, myslím si, dobré pro učitele, protože to si myslím, že právě důležité, ne aby třeba se na Assassin's Creed učila antika, ale aby učitelé znali tu hru, věděli, jak vypadá, přitom znali, případně znali to pozadí z toho Discovery Tour, a když budou učit o antice, mohli navázat vlastně nějaký dialog s těmi svými žáky, že jo? Protože když to neznají, ale oni to hrají dobrovolně ve svém volném čase, tak ti učitelé ztrácejí obrovskou příležitost, jak přitáhnout ty studenty k historii. A opakuje se to díky tomu covidu, že vlastně bylo spousta těch online konferencí, speciálně o těch historických hrách vlastně s tom virtuálním prostoru. A často tam přicházeli i vysokoškolští učitelé, teda většinou teda z té západní Evropy nebo severní Ameriky, a říkali, já vůbec nerozumím hrám, ale jsem tady, protože se bavíte o Assassin's Creed a já učím antiku a mám spoustu studentů, kteří začali studovat prostě antické dějiny nebo jazyky, protože hráli Assassin's Creed. Jo? A chtěl jsem se o tom něco dozvědět. A kdyby tohle znali ti učitelé na těch základních školách nebo na tom druhém stupni už, tak můžou vlastně začít ten dialog s těma studentama. Tak jsem asi teďka začal mluvit úplně něčem jiném, než jste se ptala, ale podle mě zrovna ten Discovery Tour je zajímavý, velmi zajímavý, ale je tam škoda, že je to tak jako pasivně podané. Mně to přijde teda pasivně podané. No. Jo, takže ono to má akorát jinou cílovku, že to asi nehrajou ti běžní hráči, ale může se to použít někde na školách třeba. Třeba, no, bych řekl, že spíš jako pro vzdělávání těch učitelů, jo, mně to přijde. Je to takové, že se to míjí, protože by to mělo být pro ty hráče, když to tam je, jo, ale samozřejmě určitě část hráčů si to pustí a zjistí, a je tam právě ten kontrast mezi tou hrou a tím Discovery Tour je strašně důležitý. Často ve hrách třeba bývají takhle encyklopedie, jo, nebo nějaké katalogy, databáze, které právě dále vysvětlují tohle. To je třeba v těch edukativních hrách Charles Games to mají takhle skvěle udělané, že vlastně jednoduché texty, které vysvětlují pozadí těch jednotlivých událostí. Děkuju. Mám to asi přečíst? Jo. Máte nějakou svoji oblíbenou hru pro svou historickou přesnost? Já nemám oblíbenou historickou přesnost především, takže asi nemám žádnou oblíbenou hru pro historickou přesnost, ale asi nevím, no, nevyhledávám hry asi pro historickou přesnost, ale vlastně všechny ty hry, které jsem tady zmiňoval, tak jsem nějakým způsobem hrál nebo hraju a přijdou mi zábavné, i když nejsou historicky přesné. Děkujeme za odpověď. Možná se teď teda zeptám já. Já bych se chtěla zeptat, jestli podle vás existuje vůbec nějaký kompromis nebo nějaký způsob, jak by mohla být hra navržena tak, aby jednak byla historicky přesná, když se bavíme třeba o středověku, a zároveň ale odpovídala v podstatě hodnotám dnešní doby, kdy prostě
nejsme zvyklí na třeba na diverzitu obsazení a tak dále, aby prostě, protože třeba kolem Kim Dong-kam byla určitá kontroverze z hlediska role žen a tak dále, což ale když si člověk uvědomí, že to prostě je středověk, tak jako zase by tomu byla obětovaná ta historická přesnost, kdyby to bylo jinak, že? Tak jak by se s tímhle, podle vás, s tímhle dilematem měli ti vývojáři nebo ti autoři těch her popasovat? Takže podle vás ve středověku byly ženy na vedlejší kole, je to prostě na toho středověku teda. Nebyly? No, je to právě složitější, ale já si myslím, že právě ta historická přesnost je problém. Jo? My pokud teda se budeme bavit o tom, tak bychom se měli bavit o nějaké pravdivosti v rámci vlastně té hry. Takže ta hra nevzniká v nějakém váku, ta vzniká v téhle společnosti, ta vzniká pro nějaké hráče a vzniká i pro ženy, které chtějí hrát vlastně tu hru. Teďka zrovna nechci mluvit o Kingdom Come, že to je velmi složité, ale myslím si, že je to komplexní věc, ale myslím si, že zkrátka dobře jsou nějaká témata a akcenty, které prostě v tom daném čase a v té dané společnosti jsou důležité, které by mohly tam být jakoby autentické nebo pravdivé, s tím, že prostě spousta dalších věcí budou podléhat aby to bylo hratelné, aby se to prodávalo a tak dále. Ale samozřejmě, že co se týče zrovna těch AAA her, těch opravdu těch nejdražších, které jsou mnohem, mnohem dražší než dnešní největší filmy, to je případ i Kingdom Come, tak tam je takový tlak na to, aby se to vlastně, aby to bylo rentabilně, aby se to prodávalo, je tam tolik vlastně lidí na tom se podílí, že je to složité, aby tam vlastně byla nějaká ta rovnováha. Ale jak říkám, nebavím se o historické přesnosti, bavím se o nějaké, řekněme, pravdivosti. A potom je pro nás jako historiky zabývající se prostě public history zajímavé, jak oni se s ním vypořádají a jak vlastně některé ty akcenty jsou posunuté, jak některé důrazy, co třeba nezmiňujou, to je taky strašně důležité, a z toho vzniká nějaký obraz, ano, celé té doby v rámci té hry. A to je stejné pro filmy, stejné pro literaturu, stejné pro seriály. Jo. Cílem a účelem té hry není to, aby byla historicky přesná, nebo aby nás učila o historii, nebo říkala něco jako chytrého historii. To je prostě, aby byla hratelná. Jo. Děkuji. Tak ano, tady vidím dotaz. Mě by zajímalo vlastně i v návaznosti na tohle, jak moc vaše disciplína zkoumá právě to, byste to i zmiňoval v rámci té přednášky a já jsem už o tom něco slyšela předtím, že jak moc vaše disciplína zkoumá právě to, jak ti vývojáři reflektují vlastně ty svoje hodnoty. Že jakože nejenom, že to vzniká pro někoho a v nějakém kontextu ve společnosti, ale vlastně jak moc zkoumá vaše disciplína vlastně to, jak ovlivňují hodnoty a vnímání světa těch vývojářů vlastně to, co se, protože ono se to tam do té hry prostě promítne. Jo, jak vlastně zkoumáme názory těch vývojářů. Ano. No to je stejné jako s tím, u těch hráčů je to samozřejmě jednodušší, protože tam je spousta studií, které vlastně pracují s těmi online fóry, kde se ti lidé vyjadřují, někdy zajímavým způsobem, někdy méně zajímavým způsobem a dá se tam udělat vlastně nějaká statistika. Třeba o co se snažím já je to zkonstruovat nějaký dotazník, jako hloubkový, jako já jsem spíš zastánce té kvalitativní analýzy, to znamená, že vybrat si hráče, pracuju občas jako průvodce v Sázském klášteře, kde dělám právě v rámci snahy právě památkového ústavu využít tu hru, protože tam taky byl ten Brave Hut efekt, tam taky se jako zvětšil obrovský počet návštěvníků díky té hře. Takže vlastně to jsou už lidé, kteří tam přišli, protože udělali něco navíc, nejenom, že hráli tu hru, ale mají větší zájem o to. A to jsou vlastně ti mý respondenti, které já rád potom si nějakým způsobem vyspovídám. A to stejné, prostě ta metoda oral history toho nějakého hlubkového rozhovoru je vhodná i pro ty developery. A samozřejmě taky jejich mediální výstupy, jak oni mluví o tom, jak tu hru vyvíjeli, ale je třeba si uvědomit, že to má obrovský jako marketingový význam, jak oni o tom mluví. Takže to je velmi korigované, ne tedy u všech, někteří přímo říkají, co si myslí, ale
Teď jsem chtěl ještě něco říct a zapomněl jsem to. Je to přesně to, říká třeba herní historik Nico Nolden. Jo? On říká, že on prošel spousta těchto rozhovorů vlastně u těch AAA her a říká, a já jsem se vlastně moc nedozvěděl. Jo? Ale myslím si, že další cesta je ta participativní kultura, kdy oni vlastně komunikují s těmi svými hráči, kde ty rozhovory tam jsou zachytitelné nějakým způsobem. A úplně prostě výborná výživa pro nás jsou ty kontroverze, které vznikají. Tak to je skvělé. Jo, jak vidíte budoucnost vzdělávacích her, virtuální realita, metaverse a tak dále. No, já nejsem úplně odborník na edukativní hry, ale myslím si, že zrovna pokud vás to zajímá, tak si určitě pusťte z toho YouTube archivu přednášku Víta Schisslera, který tady byl a který to velmi, velmi skvěle rozebírá, největší odborník vlastně na tu záležitost, na tu problematiku u nás. A on tam, a i ten Kurt Squire v té polovině těch druhé desetiletí, nového tisíciletí, oni docházejí k velmi zajímavým zjištěním, například, že ne všichni studenti jsou nadšení, když jim místo výuky dáte hru. V těch kontrolních skupinách ti studenti dokonce odcházeli z těch skupin, kde se hrála hra a chtěli tu normální frontální výuku. Hry nikdy nenahradí tu frontální klasickou výuku, jenom jsou jednou z pomůcek vlastně k výuce a myslím si, že to platí i o virtuální realitě a tak dále. Já taky děkuju. Tak má ještě někdo? Jo, tam vzadu zase. A myslíte si, že videohry můžou sloužit jako nějaká forma historického aktivismu, jako například v situaci, kdy byl objevený nějaký historický nález, který vyvrací nějaké paradigma, které bylo doposud akceptovatelné a jestli by to nemohlo poškodit třeba tu herní společnost, protože nějakým způsobem může rozvracet tu zažitou představu, kterou ti hráči mají. No to je jenom dobře, když rozvrací zažité představy, ale existují příklady, třeba Robert Houghton z Anglie, tak ten se zabývá přímo, je to taky středověkář, tedy medievista, a on se zabývá vlastně konstrukcí jak deskových her, tak digitálních her, prostě, které by měly být jakoby výsledkem bádání a je to stále častěji. To znamená, že se bavíme, jsou vlastně ty čtyři hlavní témata, jsou historie ve hrách, historie her, edukativní historické hry a potom hry jako výsledky bádání, které jsou uznané, by měly být uznané v tom systému. A dochází k velmi zajímavým výsledkům. Dokonce i ten historik, kterého jsem zmínil, Winneling, taky se vyvíjel hru, která se týkala jeho tématu v raném novověku. Většinou, co mají všechny tyhle snahy společné, tak zjišťují, že za prvé, aby to udělali pořádně, potřebují strašně hodně peněz, které nemají, mnohem více lidí a zjišťují, že to velmi složité udělat jako výstup i toho bádání. Ale děje se to a je to stále častěji tady tohle. Protože samozřejmě je to přesně ten způsob, jak se ty výsledky můžou dostat mnohem více lidem. Jo? Protože ty humanitní vědy jsou strašně specializované a odborné a i když si často přečtete tu studii, tak ji většinou nerozumíte, pokud nemáte kolem toho načtenou dalších 20 studií, jo? Což je škoda. Děkujeme. Ještě někdo se chce na něco zeptat? Klidně kolegové online se můžou ptát, dokud je možnost. Tak já bych se teda možná zase zeptala. Mě vlastně zaujalo to, jak jste mluvil o tom, že si vlastně hráči promítají i do her, které jsou vlastně odehrávají v nějakém fantastickém světě, který ve skutečnosti neexistuje. Takže si i do těch 100 světů vlastně promítají nějaké své představy o tom, jak vypadala nějaká reálná doba, která je té době v tom světě blízká. Tak jak si to vysvětlujete, že se tady to děje, protože nedokážu si představit, že by tohle někdo aplikoval třeba na nějaké fantasy seriály nebo filmy. Proč se to děje zrovna u těch her? Jo, děje se to i v fantasy seriálech a ve filmech. Hra o trůny, o tom dokonce existuje, pokud já vím, minimálně jeden sborník celý, který právě takhle analyzuje tenhle fantasy seriál a vlastně jak třeba i jeho fanoušci vlastně tam promítají ten středověk a přesně zrovna Hra o trůny je takový, myslím si, že
mediální artefakt, který velmi ovlivnil to, co si myslíme o středověku, když se středověkem to má právě málo společného. A samozřejmě taky další důvod je ten, že i ti vývojáři musí od někud čerpat, takže když v tom Witcherovi chtějí mít město jako fantasy, tak samozřejmě, a dokonce se k tomu přiznávají, a dokonce CD Projekt Red říkali, my jsme použili pro tohle město, jsme použili tady tohle novorenesanční nebo renesanční město ze východního Polska. A to samozřejmě ti hráči nějakým způsobem vnímají a reagují na to. Takže to je takový vlastně kruh, který takhle funguje docela běžně. Myslím si, že i pro science fiction bude něco podobného takhle fungovat. Dobře, děkuji za odpověď. Tak někoho napadá ještě nějaký dotaz? Má někdo třeba nějakou oblíbenou historickou hru, která tady nebyla zmíněna a chtěl by ji třeba doporučit? Ne? Jo, tak tam slečna má nějaký tip, tak jestli počuji. Já právě, že vím, že atentát 1942, že je to jako hra, ale zároveň právě vytvořená pro edukační účely, by právě jako ty hráče seznamovala s tehdejší jakože okupací Československa a hlavně jakože z pohledu těch současníků, kteří si na ty věci pamatují. Jo, on tam samozřejmě ještě u té edukativní hry je strašně důležité, aby byla použitelná ve výuce. To znamená, že ty ostatní hry, které trvají strašně dlouho, než je dohrajete, prostě než to pochopíte a tak dále, ten práh vlastně těch znalostí je strašně vysoký, než vlastně to můžete hrát, tak zrovna tady je to skvěle nadizajnované, že je to krátké, jednoduché, vyhovuje to té nějaké časové dotaci, který ten učitel má v hodinách dějepisu. Navíc je k tomu skvělý průvodní materiál pro žáky i pro toho učitele. Takže je to vlastně uspůsobené primárně tady tomuhle účelu, tomuhle cíli, což komerční hry mají úplně jiný účel, jiný cíl. Myslím, že tady tohle a jako celosvětově i ta hra získala spoustu ocenění a je uznávaná právě díky tomu, že je tak dobrá pro tyhle účely. Že právě jako, že je speciálně jako vytvořena k té edukaci, že jsou jako ty podporné materiály, které na rozdíl třeba od té, jako, že vím, že se i Kingdom Come, jako už se to tady říkalo, že se to stalo jako podporný materiál, že i tady jako na ústavě pomocných věd, na tom byla založena jedna série přednášek v jednom semestru, tak právě jako, že je v tom jako vidět ty zajímavosti tady v tomhle tom. V případě Kingdom Come ta série přednášek byla založená právě na jakoby porovnávání té historiografie s tou hrou vlastně, jak ta hra reprezentuje, konstruuje tu minulost a co si o tom potom myslí ti odborníci a samozřejmě tam je důležité potom, aby ti odborníci tu hru hráli. Což se nevždy daří. Vím, než oni začnou mluvit. Ale jako, jenom jsem chtěl říct, že ty semináře tady nebyly, že se učilo pomocí té hry. Jo, to určitě ne. Jo, byly to právě, ten kontrast byl důležitý tam. A byl to vlastně první počin takový velmi důležitý, doufám, že budou i další. A já právě jsem si vzpomněla, že jsem někdy dávno narazila na to, že právě, a to mám i dotaz vlastně na to navázaný, že právě společenská hra Evoluce, tak oni právě jako s expertem na gamifikaci a na hry ve vzdělávání, tak oni právě jakože měli prostě tu svoji hru a pak jako udělali nějakou vyloženě, nevím jestli verzi, nebo jenom k tomu udělali právě dodatečné materiály, že jako kdyby to reflektovalo nějak, myslím, že ty osnovy právě. A moje otázka je třeba taky, protože vy jste mluvil hlavně o videohrách a mě by zajímalo, jakože jestli si věnujete i deskovým a společenským hrám. Jo, tak zrovna výzkum deskových her, taká obrovský boom. Samozřejmě tam je obrovský boom deskových her u nás třeba od roku 2010, na západě je to mnohem dřív. A v tom pracovním kruhu historie a digitální hry německém, kde jsem členem, tak
už i v té centrální komisi, která má, nevím, kolik, 8-10 členů, tak jsou tam dva členové, kteří se zabývají primárně deskovýma hrama nebo RPG hrama na papíře, právě s historickou tématikou. A je to teďka opravdu velmi zajímavé jako pole badatelské. Ten kamarád se jmenuje Tobias Šádek, který s ním zabývá. A my ještě zapomněl jsem říct, že my pořádáme v listopadu v Praze, jmenuje se to Central and Eastern European Historical Games Workshop a tam právě budeme mít snad i jako deskové hry. A je to první takový workshop právě k tomuhle tématu tady ve střední a východní Evropě. Ale ty přesně, je to opravdu jako velká nová vlna her i toho výzkumu těch her. Deskové hry, hry na papíře, RPGčka a takové. Taky je k tomu docela už hodně literatury. Chce se někdo zeptat na něco dalšího? Tak už máme skoro půl, tak jestli ještě někdo třeba z kolegů online se chce na něco zeptat. Tak já možná poslední dotaz, jestli se ještě někdo na něco vzpomene. Ještě, pardon? Aha, jo, pardon, já jsem vás neviděla. Já jsem se když tak chtěla ještě zeptat, jestli nevíte o nějaké hře, která byla zakázaná kvůli tomu, že byla historicky nepřesná, ať už u nás nebo jinde ve státě. Určitě je takový případ, protože spousta her, které byly jako zakázané, je... Vy se často dočtete, že byla nějaká hra zakázaná v Německu, stalo se to i právě atentátu, protože zobrazovala symboly národního socialismu, ale ten důvod jak je úplně jiný, než jak často česká média říkají, že to je nějaká cenzura nějakého názoru na něco. Není to tak, je to zkrátka pramení to z historické zkušenosti Němců, kteří jsou velmi striktní v zobrazování třeba hákových křížů a dalších tady těchto symbolů. A u většiny těch her, kde potom byl zkoumán ten obsah, tak vlastně ten zákaz byl zrušený, jako taky u atentátu. Tam je dokonce speciální komise, která tohle hodnotí, USK, ta zkratka té komise, a ta dokonce má vlastní sbírku her, protože musí hodnotit všechny hry, které v Německu vycházejí, a ta sbírka her se nyní stává součástí velké sbírky, která je dávána online do katalogu a je zpřístupněna dneska už 40 000 her, mezinárodní her, všechny, které vyšly v Německu, jsou vlastně zpřístupňovány pomocí tohoto katalogu. A vzniká vlastně tady jakoby nový archiv her právě v Berlíně, který navazuje na aktivity nejen do této komise, ale například i Berlínského herního muzea, které taky doporučuji k navštívení. Takže jo, vlastně teďka otázka byla, nevím jako z historických důvodů, ty hry často byly jako pod tím radarem, jo? Že moc se nekontrolovaly, ale třeba vím, že třeba v době komunismu ta východoněmecká policie mnohem více kontrolovaly ty gamerské kruhy a ty hry, které se tam hrály mnohem více než STB tady u nás, o tom ostatně mluvil i Jarda Švel, když tady byl, takže v té době určitě a věřím, že kdyby, třeba ta kontroverze s tou hrou, která vlastně překrucovala trošku ty dějiny té irácké války v neprospěch Ruska, tak si myslím, že možná tam byly taky nějaké kroky v rámci Ruské federace proti té hře. Ale teďka opravdu se omlouvám, nespomenu si konkrétně. Mohla bych na to jenom rychle navázat, protože já jsem shodou okolností řešila rok zpátky nebo dva roky zpátky to, že v Číně zavedli vlastně kontrolu všech her, které se dostanou na čínský trh. A právě ono to začalo být povinné úplně pro všechny hry. Ten proces je úplně strašný. Ale právě jako když jsme to četli, tak že už vlastně i u těch her, které už jsou na čínském trhu, tak se musí znovu zaregistrovat. Jinak je prostě úplně zmažou, úplně odevšad. A dokonce jeden z těch bodů, který tam byl, tak byl napsaný, jako přímo napsané, že si budou dávat pozor na to, jak se zobrazuje v těch hrách, které se tam budou posílat, zobrazování Číny a její historie. Že oni si na to jako vyloženě budou dávat pozor a myslím, že jako z toho bylo docela jasné, že cokoliv, co půjde prostě proti jako té čínské historie a proti té oficiální politice Číny, tak prostě jako se tam nedostane. No.
Jo, já, určitě. A tam ta kontrola je jako v počtu hodin, online her a tak dále. Takže určitě tyhle, ty, už to, že vlastně tady vzniká nějaká aktivita ze strany těch národních, jako z těch státních oficiálních kruhů vytvářet nějaké oficiální historické hry, tak jako je bytí na poplach, že bychom se jim měli zabývat jako v tom ruském případě, a je to, tam jsou jasné jako nacionalistické tendence, které jsou i u některých těch soukromých firm, ale tam je to mnohem složitější, protože tam přece jenom hraje roli ten zisk, který tam potom v těch oficiálních státních hrách nemusí být, tam se to prostě přikáže, že se to bude hrát, nebo se to musí hrát třeba na škole, nebo něco takového. Myslím, že to je blízká budoucnost, co se bude dít. No, ale zatím to funguje tak, že pokud je to povinné, tak to nikdo nehraje. Nebo to je případ těch her třeba ruských, které jako s velkou pompou byly uvedeny, ale evidentně žádný moc dopad nemají. Jo. A tady dokonce píšou v chatu, že v Rusku bylo Call of Duty Modern Warfare zakázáno kvůli špatnému zobrazování ruských vojsk v Afghánistánu. Teďka je to ožehavá situace, ve které jsme s tím, co se děje na Ukrajině. Ovšem, když bychom si zanalyzovali, ono se to děje, právě ty padouchy, kteří jsou v těch hrách posledních 30 let, tak v drtivé většině jsou to Rusové nebo Arabové nebo Muslimové. Takže je to strašně složitá problematika. A věc je taková, že existovala taková jako teorie, že existuje nějaký military entertainment komplex, který tady tohle vyrábí na zakázku americké vlády, protože to jsou ti největší producenti těch her, ale nakonec ty analýzy ukázaly, že vlastně to vydávají ti developeři jakoby převážně z vlastní iniciativy, protože to jejich publikum vlastně to tak má rádo. Strašně zjednodušuju teďka, ale víceméně. Děkujeme za odpověď. Tak máme ještě chvilku čas, tak pokud ještě někoho něco napadá, nějaká otázka nebo třeba komentář k tomu, co tady zaznělo, tak klidně můžeme. No tak. Nemám otázku, ale když se o tom bavíme, tak mu to hrozně připomnělo, když jsem byl malý a chodil jsem na základku, tak jsem hrál hru, jmenoval se to Sniper Elite, a byl tam jedna mise, jmenoval se to Zabít Bormana, a vím, že když jsem pak se někdy bavil s taťkou a on se mě zeptal, jakým atentátem začala první světová válka, tak první, co mě napadlo, byl právě pan Borman. A mám to na talíři doteď, takže ono možná ten kontext, jak jste říkal, v těch hrách, že je jako velmi jako důležitý. Ano. Tak děkuji za komentář. Tak já možná nakonec poslední dotaz. Vzhledem teda k tomu, že hry se teda postupně stávají tím masmédiem, myslíte si, že nás čeká doba, kdy budou podobně jako knihy a divadelní hry třeba právě na seznamu toho nějakého, dejme tomu, toho povinného základu, co by měl člověk znát, že se to z nich stane natolik důležitá součást naší kultury, že budou vlastně vnímání takhle? No, ještě tam přibyl jeden dotaz, tak dobře. Na poslední chvíli. Na to rychle odpovím. Ta hra teďka od 11bit Studios, polská hra, kterou jsem ukazoval, ne Through the Darkest of Times, ale ta druhá, teďka mě vypadla, This War of Mine, je teďka už v povinné literatuře v Polsku. Jo, to je zajímavé. Takže ano, to, a já myslím, že to je dobře. Jaký máte názor na válečné hry typu Tannenberg nebo Verdun? Případně znáte jiné kvalitní hry věnující se velké válce. To jsou právě hry, které jsou jakoby strašně hodně zaměřené na tu válečnou stránku té historie. A ono to bylo velkým problémem i u těch digitálních her. Hry jako Civilizace, ty grand strategie, u kterých bylo často kritizováno právě historiky, že se zaměřují na jediný typ vítězství, a to je porazit všechny ostatní. Jo, což vlastně nikdy
v historii se nestalo, že by jako jeden stát jako porazil všechny ostatní a tak by ovládl by celý svět a takhle by vyhrál. A proto vlastně tyto hry se teďka soustředí třeba na kulturní vítězství, technologická vítězství, diplomatická vítězství a tak dále, že vlastně trošku více vlastně udělat takovou větší multiperspektivu na tu historickou tématiku. Ale tady jako přímo na válečné hry jako nejsem jejich hráč ani odborník na ně. Tak můžu se jen tak pro zajímavost zeptat, co je váš oblíbený herní žánr? No, jako můžu říct, že když jsem to začal vlastně se tím zabývat, třeba rok a půl, dva roky zpátky, tak jsem zjistil, kolik existuje různých historických digitálních her, například i na mobily, třeba Reigns His Majesty se jmenuje hra, velmi jednoduchá na mobilní telefon, která je kombinace nějakého středověku a fantasy, která je strašně zábavná, a takových malých her třeba na mobil existuje spousta, takže nějaký jako žánr oblíbený nemám. Vlastně mám velmi oblíbenou hru Fallout New Vegas, která vůbec celá ta série Fallout je vlastně zase zajímavým kombinací historie a nějakého science fiction nebo nějaké vymyšlené jeho vývoje, že vlastně do roku 1945 ten svět se vyvíjí úplně stejně jako u nás a po roce 1945 se vyvíjí především Severní Amerika mnohem konzervativnějším pravicovým směrem a je to velmi zajímavé, ti vývojáři zrovna v tomhle případě si velmi zajímavě hrajou právě s těmi významy historickými, tak to mě hodně baví v té hře a hlavně je tam velká svoboda vlastně toho pohybu. Ještě tady, jestli můžu přečíst, tak je tady k tématu her a cenzurování jako zajímavost, zvlášť pro knihovníky, nabízím Uncensored Library v Minecraftu, kde najdete knihovny různých států, kde jsou zveřejněné cenzurované dokumenty v rámci boje proti dezinformacím. Tak u nás hrajou Minecraft hlavně moje děti, ne já. Jo, tak děkujeme za tip. Tak má ještě někdo dotaz, než to ukončíme pro dnešek? Poslední šance? Ne? Dobře. Tak asi je to teda všechno. My vám teda ještě jednou moc poděkujeme za přednášku. Děkuji všem za zajímavé dotazy i komentáře. A jo, tak hodně štěstí v dalším bádání. Já hlavně děkuji, že jste to se mnou vydrželi i všichni online. Tak to vám moc děkuji a smekám teda před váma.